Dobrý večer, dámy a pánové. Pokračujeme dneska zase s Elden Ringem. Já bych mohl říkat ne, dobrý večer, ono je trošičku hodně spíš pozdní noc. Takže je to někde mezi dobrý večer, pro někoho dobré ráno, záleží. Jestli náhodou někdo je třeba na noční, bude koukat, uvidíme. Tak, jsme dneska zpátky v Elden Ringu. Všechny epizody aktuálně jsou na YouTube, budou se teda zveřejňovat postupně. Budu tam nahrávat samozřejmě další, takže klidně, pokud jste něco nestihli, něco jste neviděli, vydejte se na YouTube. Tam toho najdete víc. Já jsem trošičku včera si tady tak jenom, dejme tomu, trošku pro srandu hrál. Hrál s gírem, nebo respektive přesněji se zbraněma, abych trošku, jak to říci, no, upgrade 0. A ještě bych tady potřeboval teda znít tohle, tak. Bych měl mít normální roll, přesně tak. Máme Twihunter. Ještě malinko přemýšlím teda, jestli ho tam nechám, protože tady s tím Banished Greatswordem vychází to zatím fakt na stejno, 142 plus 45, 141 plus 46. Dčko. Jo, takže nicméně je tam obrovský rozdíl ve váze. 10 versus 15,5, takže já tam bouchnu spíš asi tohle a budu si moc trošku nandat zpátky. Nebudu, minimálně ne tohle. Tak aspoň bodky a aspoň ty rukavice, ty tam jsou. Tak, bohužel brnění teďkon. Necháme tohle, 13,5, 11,9, je tak, nic tam měnit nebudeme, necháme zatím teda to startovní. Tak, budeme mít Greatsword, zároveň je trošku rychlejší než ten Twihunter, takže to je dobře. Nejsou špatný ty atak animace, takže já to vyřeším tak, že teď se určitě odsaď vydám tady ke kovářů, ať mi to tam trošičku okovné. Mně se možná ještě nebude líbit ten stamp na tom, takže zkusím tam něco jiného. Počkat, já se ještě podívám, jak to budu moc vylepšit. Protože já teď určitě budu vždycky jsem. Wow. The road is yet long. A god is not easily felled. But one day without fail you will have your wish. So please grant me forgiveness, Queen Marika. You is it? Sám tady teď trošku modlil k Marice, ale prosil jí o, nedá se říct, jako odpuštění, ale o osvícení. Tak. Ne? Nejdřív zkusíme poupgradit, co to dá, tady jsme na tom v pohodě. Tady taky. Ty trojkový už nemáme další. To je celkem škoda, snad se podaří někde aspoň ten jeden najít, no chtělo by to víc, abych rychleji poupgradil, nicméně. Asi tam teď okouknu ten rozdíl toho útoku 191 plus 54, učí katana 148 plus 45, ona je do dexterity, já jedu přece ten strange build, takže zůstaneme na tomhle. A teď se tam ještě kouknu, jak to bude s tím. Ashes of War. Jak to dopadne s tím? Pardon, ještě se tady chtěl jenom něco poklikat. Protože tam se mi ten stomp se mi tam jednoduše nelíbí, tam jako není o čem. A určitě bych tam chtěl něco lepšího než zrovna to. Tak, ještě svou, jasně, tohle Wild Strikes, fufufu.
Takhle mi přijde, že je celkem škoda. Mně se to jeví, že to jasně, on to bude mít prakticky stejně. FP kost 8. 16, ty krásou, 8, 16. Tady je za 2. Tady je za 2. Bloody Slash je za 6. Tady je jeden problém s tím, že co si myslím, tak tady ten Grinstone People bude jako silnej na některý nepřátelé, ale 8 FP kost, já se podívám, jak se na tom vlastně 68, no tak není až tak hrozný. Není až tak hrozný, já se dělám, abych si to mohl porovnat, se podívám, kolik stál kill na Uchigatáně. 10-15, teď se nejsem jistý teda. Jo, to je R1-kovej, R2-kovej, jasně. Pardon. To bylo 10-15, takže to znamená, že tohle by to nemuselo být až tak špatná varianta. Jo, jsem zpátky. By to nemusela být špatná varianta tady. No. Ale on to zní scaling na Bčko, což je. Wow. Stylový scaling na Bčko, no tak to je jasný. Když nechám na standard, bude mít scalování z Dexterity, která teď není špatná, přiznejme. Ještě 191 plus 54, to znamená nějakých 245, takhle by jsme byli. Jestli je 47. Takže už teď to vyjde líp. Už teď to vyjde líp na ten heavy, takže pojďme do heavy. Tak a kam my se teď vydáme? Kde my jsme to skončili? Ono nás to dopryč odportilo tady z týhle mrchy. A tak já se vydám tady teda po cestě, no. Furt jsme ještě bohužel nenašli mapu teda pro tu spodní část, což není potěšující vůbec. Ale to se nedá svítit. A jo, tamhle jsem to chtěl. A je to tady. První z těchto těch. On bych tady měl být víc. Ten build-up na Broadloss tam je určitě, no. No víš jo, se nechám se takhle chytat, ty. Njup. Trošku koní ti to nezvládá, pane. O, kurva. Už jsem měl blbý keci, co? No. Tak to jo. 3400. Ash of War Barricade Shield. Knight Rider Flail. Ten byl velký, ten byl pěkně, tak zbraň to.
Co si budem? No tak použil jsem jednu, tak než se tam někde vydáme, tak jako boss se nám nerespawne, tak je to přece jen jedno. Musím začít sbírat pěkně pečlivě všechny kitky, protože bych mohl konečně normálně a pořádně craftit. Zjistil jsem, že opravdu tu chybu dělám zejména v tom. Oj, já nevím. Balista, dobře no. A ta teda lítá až z toho hradu, ok. Bych mohl mít nějaký čas se tomu vždycky tak nějak rychle vyhnout. Ale teda byl wofous. Dead bird? Wow. Aha. No dobře, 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 nebuď tak divoký. Ne. Vidím hovno, no. Vidím doslova do písmene hovno, jak se tam točím kolem něj blbě, jako hňup. A výborný, ještě se poliju tady. Tak to jo, tak. Začinu. Vteřinu mám tu na zemi. Ach jo. Problém vyřešen. Možností. A... Jdu ho zkusit znova. Protože... Takhle chce se nedáme. Otázkou je... Jestli tam teď, když je den, bude. To si nejsem jistý. Já bych tak očekával Dead Bird. Jmenuje se to tak nějak, jako že bych to očekával, že to bude v noci, no. Aj. Bych ještě mohl zkontrolovat. Jestli tady není nějaký lutík. Ne.
Hej, tady nic. Máme taky nic. Ale máme runy. Určitě tam pro ně skočíme. Jen se tady podívám, kdyby náhodou, hele, barák. O, nějaký turbokrysy. Zaste. To všechno, jo? No dobře. Já jsem nějakým způsobem jsem si zmateně myslel, že tyhle ty hradby jsou regulární hrát, jako zase další. A oni jsou samozřejmě. A to je nějaká zaseklá ovca. Uděra, o, tohle je úplně nějaká na drogách. Tak uvidíme, přiletí znovu Dead Bird, nebo je to opravdu noční bosík? A takže to vypadá, že je to noční boss. OK, nevadí. Tak to ne. Není ta správná cesta. Tak tamhle je taky nějaký jako zajímavý pandulák velký, ale my to projdeme dřív tady ještě. Aha. Protože tady jsme nebyli. Tady jsme nebyli. A můžeme možná se dojít podívat ke stromu. Uvidíme, jestli tam zhořím jako papír, jako u toho předešlého mini stromu, protože tam teda přesně neumřel jsem, nicméně tak už jsem tam byl tak trošičku na nic, no, na nic a na hovno. Takže já se to tady nějak vyškrapkám nahoru. Aha. Stejko, Marika tady. Yellow? Wow. Vůbec nemám sebe menší tušení, k čemu to je. Jo, dobře. Zajímavě. Jako Tvajhanda, sorry, to máme, nemáme nakonec Tvajhandera. Máme jiný gun. No, vemu. Ty vole, ty jsou na hovno. Pardon za sprostá slůvka. Nějak mají ty zlatý oči, tak stojí za to, dávají ještě k tomu nějaký status, který teď konce nejsem úplně jistý, co to je, ale se za ní zkusím tady takhle. Dobře, no. Secret tier. Takže výborné, to by mohlo být nějaký další upgradeíček. Flašky, nevím jestli teda už nebude potřeba víc, ale dobrý den. Tady se vám uděláme rychlej proces, kluci.
další krysy velký. Taky zvláštní, že to je, jo, tady je nějaký item. Je tady teda všude Flame Crest Wooden Shield, ok. Not bad, not bad. Já, krysičky, kde jste? Ahoj. Tady jsem někde nějakou určitě slyšel, tamhle. Jako to vypadalo na takovou sympatickou vesnici plnou lootu. Sympatické tady skoro hovno. No tady štít. Který, dobrý no. Není nic moc teda. Takže... No moc tady toho teda... nebylo. Arteriálí v tolikrát jo, wow. To je čupr. To je čupřina. No ale jinak je tady úplný z... Co jste začal? No ty po mně budeš střílet? To vlastně, to ne, ty vole. Takže by dali něco zázračného, to se taky říct nedá teda no. Tady někdo zkusil skočit, ok, já to zkoušet nebudu, sice bych se tam potřeboval dostat, ale nechám to bej, tak vidím. Myslím si, že z toho červeného pleku tam na podlaze mi to dalo celkem lehký vysvětlení, že ne, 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 tudy cesta nevede. Luku jedna, šatá. Tak to je tady. Tam jsem byl, ne? Tam jsem byl. No, tak si jsem nechaná po hubě tady. Co myslíš, vlezu tam odsaď? Skočím tam odsaď nebo umřu, tyjo? Já si myslím, že to asi nejlíp nedopadne, ne? Ale tak tamhle je ten, tak... No nedopadlo, no. Nedopadlo, no. Beru runy a jdu zkusit jinak, no. To bys mohlo jít odsaď takhle. Ještě kouknu, jestli náhodou by neexistovala nějaká. Nějaká potenciální cesta tudy. Tudy má. Ahoj. Wow. Bude rychlý. Tak jo, já teď nevím, jestli je to plaškoidní. Oj.
Jako, běž třeba do pryč, ne? To by stačilo, ne? Už. Tak jo. A to jsou jako kytky, který jako, co se stane? Ne, to jsou? Jenom fungují jako, jako gigantický, jako malé, nebo takhle. Jako živej hromosvod. Možná, nebo jestli to tady jako, jo, to, to ono. Ono je to asi naopak, no, oni jsou hromosvod, ono je to. Ono to naopak asi nabíjí, no. Ochlupec. Ahoj kytky. Tak tím jsme vyřešili to dilema jak jsem. No a půjdeme na dilema číslo 2. Jak tady. Aha. Naší. Nesem myslel. To možná jo, ale nevím, jestli mi to dovede k tomu stromu teda, no. Mohlo by tam na konci ty cesty. Tady jenom číhnu, hrábuje sami na jakost. Ah. Dostanu se ke stromu? Ke stromečku, ke stromu, kde dostanu vyřachtáno trošku hned? Láto, ty seš dač. Ty jsi pan Kořínek, ty seš tady takhle maskovaný. Zajímavá taková, jako zajímavý druh skovečky, vole, debile. Nasrat. Musím koukat jako na kořeny. Kořen znamená na zemi magor tady naživo. Aha. Tak to jo. Jako půjdem tam, že jo, je tady stejkov Marika. Marika nahned, mi tady teď zabučela ovečka. A pro mě první, co to znamenalo, bylo, že jsem se podíval na telefon. Co to děje? Hele, hele. Ty co dáváš? Flašky dává, no. Tu někdo pije. Tam prostě zpívá tady harpie. Netopír nebo... Tak se...
Jim si zaspíval zrovna. Ale bylo to solidně creepy, co si budem. Bylo taky jako hodně zvláštní, že? Jo, a nic jako se tady neděje, najednou tady prostě na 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 na. A to teda asi dělala líp než já. Slyším Míšu kuličku někde. Kde seš? No tak ty seš tam výborně. Kovanej, vole, kluku. No, tak tohle na to seru. A takový, on takový damage, že... Nebo já do něj dám takový damage, že... Který byl ještě za 300 let. A tady mám podezřelý pocit, že už jsem tady byl. Jo. Tamhle ten mrzák mě jako... Hodně vadilo, no. Vole. Nervózná. Nervózní chuchvalec. Že? Ty vole, koník s double jumpem. Na pána tady. Tady vyškrapka. Kde? Jak kdyby se nic nedělo. Tady čvěry stony pozbíráme. No a jdu teda k tomu stromu, nebo? Nebo jo. Že jsem myslím, že tady po mně někdo něco hází. Tak, motýlci, pojďte. Já se tady počistím, protože pak se tady vydám na poníkovi, natáme to. A chci vědět, o co tam půjde, jako. R3 avatar. Dobře. Tak tohle nemůžu nazvat jinak, než že přesně se nestalo nic jiného, že jsem byl absolutně greedy. A dostal jsem přesně to. Přesně to, co jsem si zasloužil. Ale jelikož jsem na tom taky jinak trošku inteligenčním koeficientem v určitý hře. A kde jsou tady? Ne, kamaráde.
Teď už ohník páta nebudem zbytečný. No, tak. Opalín Bubble Tear a Crimson. Crimson Burst Crystal Tear, OK. A tam zase zpívá Magorka. A to je všechno, jo? Dungeon nějaký jeskyně v něm, jo, ve stromě. Asi ne, co? Tak tam, tak to asi jsem. Měl, měl jsem asi jako teda hezčí představu o tom, co se tady bude dít, ale se hele nevadí. Tady jsem si dal co, tady jsem si dal nějaký, já nevím proč, ale mám to tam. No tak jdu tady. Dámy a pánové. Je čas se vydat tady na hrad. Na Kesselmorn. Já to udělám jednoduše, aby ty, ta epizoda byla trošku dívatelná, až tady na 40 minutách jsem si jistý, že v Kesselmornu to nebude na těch 10 minut, který nám v této epizodě zbývají, tak to udělám, dámy a pánové, tak, že prostě a jednoduše teď tu epizodu říznu a kdo bude chtít kouknout, může se kouknout na hned další, budu dámy pravděpodobně zveřejnit spolu teda, aby to bylo jako celý takový rychlejším tempu pro vás a ale zároveň nebudu mít pak to video zbytečně dlouhý, protože to by mi určitě nevyhovovalo. A vám možná na dívání taky ne. Takže pustím si předělík a hned jsem tu.